Druhou třetinou dalšího semifinálového duelu krajské hokejové ligy zahájili českotřebovští Kohouti v Bílém výborně. Petr Janda vyrovnal v přesilové hře 5-3 na 1-1. Ani pokračující početní výhodu domácích nedokázala Chrudim v červeném ubránit. Ondřej Poul poslal Kohouty do vedení 2-1. Hosté odpověděli brankou Václava Nováka. Gólový účet druhé 20minutovky uzavřel povedeným blafákem Jiří Dítě. Domácí útočník zařídil vedení svého týmu 3-2. Hráč nezachytil kotouč, který si myslel, že ho zachytne bruslí, že jo, a přeskočilo mu to bruslí. Takže normální klasická hokejová situace, kdy to ten hráč jakoby podcení a dostanete gól. V úvodu třetí třetiny vidělo 681 diváků několik slibných příležitostí na obou stranách. Následně se po druhé v utkání prosadil Petr Janda. Kohouti však dvougolový náskok nedokázali udržet. Nejprve snížil Marek Kiš. O vyrovnání na 4-4 se postaral Ugo Dobijáš. Kluci bojovali prostě až úplně do poslední minuty a otočili jsme vlastně zápas, který jsme prohrávali prostě 4-2, takže jako myslím si, že pochvala pro ty hráče. My jsme přestali hrát, jsme se o ten výsledek začali bát, prostě, což asi je možná i normální jako v hokeji, ale nás to popravilo málem, no, prostě bylo to nepochopitelný, de facto dvě střely z ničeho. V základní hrací době už toho ani jeden z týmů více nestihl. V prodloužení rozhodl o vítězství české Třebové Jakub Fůzik. Trény skvěle nahrál tam do prostoru, se štěstím jsem si to prohodil tam hráčovi mezi nohama, mobil golmana a padlo to tam. Výhrou 5-4 a vyrovnáním semifinálové série si domácí vynutili pátý rozhodující zápas. Vždycky, když prohrajete, tak je zklamání, ale zase říkám, chtěl bych na tom hledat ty dobré věci a ta bojovnost až do konce toho zápasu, celá střídačka žila, úžasný, takže po tohle se chceme odpíchnout dál a uvidíme ve středu. Klobouk dolů samozřejmě před týmem, že to s ním nezamávalo a chtěli jsme dneska vyhrát i pro ty diváky a ve středu si to prostě rozdáme, no. Vítěz středečního duelu vyzve ve finále tým ze Světlé nad Sázavou. František Kusý o IKTV.